A tři, a dva, a jedna. Dělej. A tři, a dva, a jedna. Ahoj, jsem Kristýna Balešová. Ale versus Martin Pisaří. Ahoj, jsem Kamila Hodeská, 18 let, versus Jakub Prachař. Ahoj, jsem Radka Virgo a versus Vojtěch Ty. Ale víte, tady to víte to, ano, vidíte to pěkně. Vy Viktorie vítězství. Do toho, Martina, do toho! Teď budeme mluvit, to je pro naše faninky. Milujeme vás. To je pro naše faninky. Milujeme vás! Fanoušce, fanoušče! Ne faninky, jsme lesby, fanoušče! My jsme kluci! Dva děte jsme byli kluci.